Tak, pojďme dále. Třetí místo, nemusíme jít daleko. Je to tým první FC Slovácko C. Takže zase chlapci z fotbalové líhně první FC Slovácka získávají, okupují třetí pozice, takže třetí místo, zaslouženě první FC Slovácko C. Takže přijímají gratulace od významných osobností. Tak to je lepší, ale tak je to jak, poslunku. Jak FIFA, když to teď ty mládežníci tam hráli. Takže kluci přebírají medaile a sformují se zase do několika fotografií, což bude ukončeno fotografií s maskotem. Tak, dobrý. Pojďme dále. Asi se nabízí čtvrté místo D, třetí místo C, druhé místo B. A je to tak, ale nebude to B Slovácka, ale bude to B týmu z regionu východní Čechy a je to družstvo FK Náchod B. Takže chlapci z Náchoda. Tak, jo? Druhé místo. Tak hoši, gratuluju. A se vám daří. Takže velké gratulace. Takže gratuluju taky. Medaile po té obliga. Po té fotografie, snímky. Tak jo, gratuluju. Také gratuluju, hoši. Vy jste zdali, jak je to daleko? Gratuluju. Je to daleko, znáku aspoň 300 kilometrů, je? Gratuluju, hoši. Mě ještě nechci mluvit, víš, starost. Takže, gratuluju, hoši, gratuluju, chlapi. Druhé místo, krásné. Paráda. Jak debatá. Tak ještě. Však ty byli dobrý, to byla škoda. Já jsem zadíval, kurňa, chudáci. To byl... Zlato, a teď zlato. Tak a jak jsem říkal, DCB a je na místě A a je to opravdu tak. Vítězem a bez diskuzí s naprosto zaslouženým vítězem celého dvoudenního klání se stává Ačko stejného týmu, tedy Náchod A, první místo, borci z Náchoda. Takže velké gratulace. Kluci, gratuluju, tak chlapi, gratuluju jen tak dál, gratuluju. Takže velké gratulace, gratuluju. Tým. Co vám daří, hoši, gratuluju, taky gratuluju. Jeden trenér, aj Ačko, aj Bčko. No jo, on mám tu mladší, já mám tu starší kategorii. Aha, tak ještě jednou teda. Takže vítězem se stává družstvo Náchod A. Druhé místo Náchod B, třetí místo Slovácko C. Všechny vyřídili, vy jste všechny vyřídili, nebo co? Ano. Není možné. Tak na mistrovství Evropy. Tak děkuji. Vy jste měli starší, ne ty kluci, neměli? Ne, právě že ne. Právě že mladší, máme tam taky nůky. Tak dobří, to je Náchoda. Tohle bobinka. Tak a na závěr individuální ocenění i v této kategorii. Takže začnu od pozice čtvrté, takže ze Slovácka D byl vybrán hráč Lukáš Bouza jako nejlepší hráč turnaje z tohoto týmu. Lukáš Bouza, gratulujeme. Gratulujeme, tak dále. Gratulujeme. Co dal, kolik dal gólu? Nevíš, jak to? Moc. Tolik brany? Tak, pojďme dále. Z týmu první FC Slovácko C byl vybrán Michal Beran. Takže nejlepším hráčem ze Slovácka C Michal Beran.
Tak, gratuluju ti. Tak, to je gratulace. Paráda, člověk. Paráda. Ty jsi nejmenší a nejlepší, vidíš to. Družstvo Náchod B, Vojta Joska. Vojta Joska, Náchod B. Pojďte, pojď sem. Tady. Tak, jsi zmetený. Já to jen tak dál, co ti vyvěděl. Vyvalený z toho. No. Zklamaný, že byli až druzí asi. Tak a poslední jméno, které tu padne v souvislosti s vyhlašováním nejlepších hráčů, pořadí tedy 12. hráč a je to Martin Zelman. Náchoda, Martin Zelman, gratulujeme. Martine, gratuluju teda. Gratulujeme. Tak, prosím vás, ode mě jenom poslední věta, ještě pak předám slovo kompetentním osobám, takže já vám určitě jménem celého organizačního výboru Bobíka 2011 vůbec děkuji za to, že jste do hluku přijeli, že jste to tady poctivě odmakali, že jste si snad dobře zahráli, pobavili se na místním koupališti a v okolí a těšíme se za organizační tým, se těším s vámi všemi snad i ve větším počtu a dalšími týmy příští rok. Teď bych chtěl předat slovo snad nejdříve panu starostovi města, panu inženýru Šimčíkovi, který posléze, předá slovo dále. Takže já taky děkuji všem za účast, jsem rád, že jsme se v Hluku sešli v takovém velkém počtu, bylo to 43 mužstev, úplná paráda, já přesně věřím, že to příští rok bude ještě lepší, že otevřeme třeba i to na druhé hřiště. No a přeju vám všem šťastnou cestu domů, až v těch výkonech pokračujete, jak jste to teďka si našlápli. Já bych chtěl jenom se připojit panu starostovi a chtěl bych samozřejmě popřát vítězům a zároveň poraženým a hlavně těm, co se všem manšaftům, který se zúčastnili. Takže hlavně ať vás to baví a na sobě pracovat. Správně. Já se taky přidám a chtěl bych poděkovat hlavně organizačnímu výboru v čele s panem Bojkem a popřát vše nejlepší a příští rok tady na shledanou. Tak hoši, jak se vám tady líbilo? Bylo to dobré? Co? Nikdo si nestěžuje? Co bylo dlouhé čekání? Na co bylo dlouhé čekání? Na zápasy. Na koupáku nebo ne? Nezvěděl jste čas, myslím, že? A občerstvení dobré? Občerstvení dobré? Koupali se, tu máme rád. Tak hoši, ahoj! Ahoj!